Tak jsme rádi, že jsme na ostrově Koh Tao, protože ta cesta ze severu Thajska byla docela strastiplná. 2 noční autobusy, 2 lodě, 1 metro a zvláště ta poslední loď byla dost divoká, dost to s náma houpalo, zhodli jsme se s Míšou na tom, že to byla asi naše druhá nejhorší plavba, co jsme zatím zažili. No a zatím jsou ty první dojmy z ostrova takové rozporuplné, protože všude po obvodu jsou udělané rezorty, které mají vlastní soukromé pláže a moc se jim nelíbí, že tam chodíme a nedá se tam úplně normálně projít. Tak musíme najít taky něco pro nás chudáky, kteří máme pokoj za 250 bátů na noc a na druhou stranu docela ušetříme. Tak ten druhý dojem už je o něco lepší, když člověk trochu pohledá, tak se dá najít spousta malých zapadlých plážiček, kde žádný se nevybírají. A my jsme jednou takovou našli u zátoky, která se jmenuje Aotian a taky se jí přezdívá žralocí zátoka, protože tady během západu slunce připlouvají malí žraloci a teď jsem viděl právě jednoho z nich a taky několik obrovských žel, které se tady dějí běžně. Jednou z věcí, co se dá na ostrově dělat, je půjčit si skútr a vyrazit ho poznat trochu jinak. Stojí to zhruba 250 bátů na den a je tady opravdu toho hodně na projíždění, jednak nějaké terénní stezky a taky potom na procházení. Na naší procházce džungli jsme našli spadlý kokos, udělali do něho díru, máme improvizované brčko a jdeme zkusit vypít. Super, člověče. A zadarmo. Tak nevždy je posvícení a ne každá stezka vede tam, kam jsme chtěli. K moři jsme se nedostali, skončili jsme tady v rozbořeném rezortu. A tak máme zážitek. Rozklepli jsme ořech. Je to fajn. Jinak tohle jsou třeba věci, na kterých se neshodneme. Podle článku tady na ostrově bydlí nějaký sériový vrah, kterého ještě nikdo nechytil a zabil už několik lidí. A Míša má z toho samozřejmě hrůzu a má pocit, že tady na nějakých džunglích čeká. A zároveň se bojí všeho, co by tady v té džungli mohlo žít. Hadů, pavouků, kteří tady možná ani nejsou a možná taky jsou. A tak z toho neustále jančí a má strach. Zabijte ho. Přitom o nic nejde. Je to jenom les, jen s trošku zajímavýma stromama. Tak hledanou pláž jsme sice nenašli, ale já myslím, že výhled a místo na oběd jsme našli super. Jinak těch výhlídek je tady po ostrově samozřejmě několik a jsou většinou zpoplatněné, což je trošku škoda. A není to moc, většinou to stojí od 20 do 100 bátů a když to umíte ukecat, tak máte v ceně i drink. Zbytek dne jsme projížděli ostrov křížem krážem, poznávali nová místa a večer zkoukli západ slunce v přístavu. My jsme na poslední noc na ostrově museli změnit ubytování, protože to naše už bylo zarezervované a dá se říct, že to byl docela problém, protože všechno tady
na ostrově, co bylo za rozhodnou cenu, bylo rozebrané a nakonec nám nezbylo nic jiného, než si vybrat tady takovou chatku za 600 bátů na noc. Je to trošku více, než jsme byli zvyklí platit, ale zase máme pěkný výhled. No a po dnešku už ostrov opouštíme, v 9 večer máme noční trajekt na pevninu a budeme se přesouvat do městečka Krabi. Vidíš to, jak je to rychle? Tak jsme na večerním trajektu a my bychom si fakt měli začít o některých těch věcech něco číst, protože nás vůbec nenapadlo, že tady budeme mít postel s dekou. Máme karimatky, máme spacák, jsme nachystaní, zvyklí z trajektu z Evropy, že tam dostaneš nic, když si nepřiplatíš kajutu. Tady máš doma jakou postýlku, deku, všechno nachystaný, vymyšlený, člověče. Jsem zvědavý, jaký to bude. Tak noční trajekt byl docela fajn, vyspali jsme se a můžeme to jenom doporučit. A dokonce je to zhruba o 400 bátů levnější než jet rychločlunem. A potom nás ze Suratany převezli minivanem do Krabi. Dorazili jsme někdy kolem 9 ráno. A dneska jsme si půjčili skútr a začínáme tady objíždět ty nejzajímavější věci v okolí. A právě jsme na takové stezce magrovovým lesem, která je hnedka tady u města. Tak jako další jsme se vypravili na tygří jeskyni, která je docela pěkná, žil tam kdysi tygr a hnedka u ní je takový vyhlídkový vrchol, ze kterého máte panoramatické výhledy na všechny strany a na tady ty skály vyrůstající ze země. Akorát na ten kopeček vede 1260 schodů, během kterých překonáte převýšení 300 metrů. Je to docela makačka, je to strašně prudký, ale stojí to za to. Tak odpoledne jsme si udělali výlet na takové 2 pláže a stojí to určitě za vidění, je to zase něco úplně jiného, než jsme viděli na Kotau a hodně se nám oběma líbí, jak tady vyrůstají ty skály zatím z země a teď teda na těch plážích i z moře a zítra na lodním výletu určitě z moře. Tak máme tady nový den a zrovna čekáme na pláži na odvoz. Za chvíli by pro nás měla přijet loď a vyrazíme na ostrov Phi Phi Island.
Tak hlavní část výletu se zatím odehrávala na ostrově Pipilej, kde jsme první zajeli na Maya Beach, pak jsme se podívali do takové laguny, pak vikingské jeskyni a kopicím. No a teď jsme na hlavním ostrově Pipidon, kde jsme měli oběd a ještě se pojedeme podívat na bambusový ostrov, kde měla být koupačka a šnorchlovačka. Naší poslední zastávkou je bambusový ostrov Bamboo Island, kde si uděláme pauzičku na štorchování, potápění a plážení se a za hodinku a půl pojedeme zase zpátky na Krabi a to je konec našeho výletu.